private. The marine dropship went down beyond these caves. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videjka. A hádejte, co to je? Je to Aliens versus Predator s naším bažantem. No, nicméně. Prázdniny jsou v půlce a... Takže to znamená, že za chvilku už nám zase prázdniny končí. Jenže my pořád prázdniny máme, ale náš bažant dneska rozhodně prázdniny mít nebude. Takže jdeme na to. Doufám, že jste se těšili na další díl, i když si myslím, že ne, protože to skoro nikdo toho starý nesleduje, ale tak to je jedno. A hele, houbičky. Nemá někdo chuť? No, asi ne, protože... Co to bylo? Aha, já jsem se jenom nepodíval. Já třeba houbičky nerad. Co to je? Co to bylo? To nezní moc dobře. A to je jedno. Dobré, ale už by... Dobré, je to tak. Flashlight. Jetpack si... Dobře. To jsou zase ti chrliči. Já nenávidím. Já je tak nenávidím. Parchanty jedny. Nicméně. Kde? Úplně se netrefila, tak v klidu. No, vlastně to je dobře. No, každopádně. Nic mi... Ale ne... A jsem v prdeli. Výborně! Výborně, vojine! Teď jste to zandal! Takže nicméně... Doufám, že už to teďkom budu moci říct. Chtěl jsem říct, že jsem se doteďka zase nervoval u Slitheria a je to... tu hru samozřejmě určitě hodně z vás zná, ale prostě nervoval jsem se u toho úplně moc šíleně. Dobré. Nervoval jsem se u toho, protože pokaždé, co jsem se spavil, už tam byl nějaký parchant a nejvíc, co jsem mohl dneska nazbírat, bylo 7000 bodů. Jo, jenže prostě jinak to nešlo, protože ti parchanty lidi mě museli si na mě pochutnat, že? Takže zas tam byl úplně takový ten dvoucentimetrový parchant, ne? Stay vigilant. The company may have stationed androids nearby. Takže tam byl zas takový ten dvoucentimetrový parchant, který... Já počkej, jak se to mám dostat? Je tady. Dvoucentimetrový parchant, který mi hned vyjel do cesty, že? A už bylo po mně. No, takže zase mě tam všichni rozežrali, ne? A po té době, co už jsem tady začal hystericky úplně řvát, jak mě to sere, tak jsem to radši vypl. Dobré, kde? Kde? Onem! Tak to se povedlo. No, interakce, pane bože. Výborně. To mě sere na tom, jak to vždycky trvá tak dlouho. Ale prosím.
Haha! Jen tak, jsem to se... Ten hajzla někde tady, já jsem ho viděl. Výborně. Fajn. Munice na maximum, fajn. Dobré. You may need to climb out of there. Jo, tamhle seš, to seš ty. Ale na, to si pamatuju moc dobře. Má oči, jakože jak kdyby čočky má. To nepřipadá. Ona by mě připadá, kdyby měla úplně bílé oči. Já. Ale jo. A jo, to slyším vždycky. Nesnáším vás, nesnáším! Tak pojď! To není nejlepší napotečka. Kurva! Take it, you big thing!
Já se normálně musím naklánět tady na té seračce. Co mám dělat, pane bože? Tak pojď! No, tak zkusím být trošku dál. Oj, no, ale já si tady nechci vyplít všechno munici, aby vám to bylo jasné. Výborně, výborně! Ne, nechoď ke mně! Pane bože! Nechte mě žít! Ty hajzle! Vy jste takové svině! Onem! Ne, zas! Pane bože! Hej, ty vod... Hej, vy jste fakt úplně dobří, jo? Přežít, dokud nedorazí pomoc, jo? Takhle, aha, vy spoleháte na tohle. Hej, tak byste jiní. Jo, jasno, zůstávám jenom u tebe, protože... Zas jenom po mně, víš? Ty jsi takový buzerant! No, jinak jsi dostal, co? Už kam jsi zdrhla, ty? Kurva! Však na to klikám, ty vole, hej! Já na to klikám úplně jak nějakej... Jak kdyby, vole, mi šlo o život. I když mi vlastně o život dali, takže to je jedno. Kud, co to bylo? Já neříkej. Kurv. Hajzle! Jsem v prdeli.
NECHTE MĚ BÝT! No, to bys byl hodný. Asi čas na ten kulomet, nebo já nevím. Teda nejím. Ani sprintovat s tím nemůžu. No a předtím jsem tam byl celou dobu, ale tam nahoře a furt šli po mně. Teď jsem byl celou dobu dole, hej, a nic. No, konečně je to otevřené. Brrr. Ty jsi takový hajzl, ty jsi tady byl celou dobu. A jo, jsem čekal. Takže tohle co bude asi poslední mise, protože máme final fight s Predatorem. Žán trojku. A to půjdu z toho zbraní. A to pojďme prsty. Tak kde je ten buzík? Jsem debilní chrlič. Dobře. Hej, už zás. Tě hlavně se nenech zabít, jo. To by mě potom pěkně nasral. No, to jsem čekal, že jak ho tam nechám. Thank you.
Ano. To zase vidím stejně. Je to nechrání. Já ty chrliči tak nenávidím. Excellent, private. You made it through. Jo, tak toto si pamatuju velmi dobře. Velmi dobře si toto pamatuju. Já jsem ho slyšel, hajzla. Slyšel jsem. Kde je ta svině? Jak on zkouší? Sváně, jestli se naláknu. O, co? Jo, a teď? Ty mě chytne. Věděl jsem to! Nenávidím ten fight s ním. Horší je tady, že on má jak kdyby dvojité HP. Jasně, budu se snažit. Ty, kdyby to... Kdybych věděl, kde je. Je tam, partner. Kdybych věděl, kde je. To je tak těžkého. Ono je fakt jako těžkého vidět. To šílené na to maskování jak prase. Ale jak je pak blízko, tak se ani nevšimne. Teda tak se ho všimnete hned, jo? Tady byl nějaký. To je Parchant! Chci vědět, kde je. Ty hele, nevidím vůbec. Kurde, kde je?
Kam zdrhl? Ty už to skoro bylo. Pojď! Ne! Jo! A ještě zůstal. Je tam? Zabil jsem ho, ne? Ty vole, tak já jsem ho jinak sejmul, no. Jo, už jsem se bál, že to... Měl jsem to jako docela strach. Interakce! Fajn. Tak, jdu se na to, že je tedy. Oh shit. They must have been studying the area behind the walls. Oh. Hej. Čekám dynamorfy, ale... Bojím se Facehageru. Hej, ne, tady je to. Jo, já už toto si pamatuju, tuším. Ty vole, no. Ale napad, nejdříve se podívám. Nejdříve prohledám ty stěny. Dobře, dobře. Tak fajn. Mě na to mají perfektní to maskování, že? Dobře, dobře. Fajn. Au. To je to, co jsem si pamatoval. Že ji zachráníme, no, ale... Nevím, jestli teďkom ji zachráníme úplně, jestli to přežije.
ale já hodně doufám, nebo aspoň chci doufat, že to přežiju. So, I guess no one else made it then. Can't believe our rookie outlasted all those other tough guys. Guess you were born to do it, huh? Oh, co jsem myslel, že jo? Už to bylo jenom tady u mě. Takže toto je jako ty dveře. Ale ne. To není dobré, to není. I don't know how much longer the corporal has before the parasite emerges. We're moving, all right? And it's Tequila. You can call me Tequila. I've placed an objective marker on your heads-up display. No, to bude možná lepší a počkat ty kamami. Hej, ty vole. Takže mám jít asi dolů? Tého hodina. Hej, ono si ta hra ze mě dělá prdel, nebo co? Jo, jsem, aha. Ty vole, jsem. Ale odkud? Záchytný bod. Proč? Proč je toto? Ale ne! Ty už jsi byl tady? Nem, tak asi nic. Pojď! Ranking marine clearance has gotta be handy sometime, right? Dobře, tak pojď! Ještě si tady vezmu tady toto. Dík. Aha. No, come on! No, ale honem! Výborně. Takže toto ještě nebyla poslední mise, ještě že tak, protože poslední mise bude příště, takže dámy a pánové, já se s váma loučím, toto byla krásná epizoda a velmi se mi líbila, jelikož jsme konečně poznali, kdo je to predátor, kdo může za tyto všechny vraždy a ztráty našich těch vojáků, ale vlastně nejenže za to může predátor, ale může taky toho velká většina vetřelců, ale co, to je jedno. Každopádně, doufám, že se vám videjko líbilo, zanechte like, něco hezkého mi napište, když tam nenapíšete nikdy vůbec nic a ten ani zasranej like mi tam nehodíte, takže se to ani pomaličku nedá prostě. Nemusím to vůbec říkat pomaličku, ale tak zkusím to a hlavně dejte subscribe, aby jsme měli 700 odběratelů. Díky všem a děkuju vám za podporu a čau.